Moje jméno je Charlie Nákovsky, tohle je pořád Games Over a já vás vítám u dalšího dílu na hru The Walking Dead 2, neboli druhá sezóna. Konečně je to tady, i v češtině. Nechtěl jsem to točit v ajně, protože hodně lidí to nemá rádo v ajně, protože tomu nerozumějí. Což o to já lehce anglicky umím, ale taky bych si to asi komplet celý nepřeložil a v češtině je to daleko lepší. Takže proto jsem se rozhodl si počkat na tu češtinu, jako jsem to udělal i u prvních dílů. A konečně je to tady, no. Už to mám teda tak týden asi, no, ale až teďka jsem se k tomu konečně dostal. A že už se dlouho neviděli můj face, tak jsem si zapnul webkameru. A myslím si, že můžeme v klidu začít. Jak načítám uloženou? Výběr kapitoly, vše co zůstalo. Rozepřed, již brzy. No to už ono to je, ale. Kolik bude? Jo, takže zase klasicky 5 epizod, tak to je paráda. Ha. No jo, tak jo, jdeme hrát tuhle. Jo. To znám. Ty znám? Druhá řada Walking Dead staví na vaši rozhodnutí z první řady. Resanění automaticky pokusí najít vaši uloženou pozici z první řady s dohranými epizodami. To tam mám? Fajn. Uložená hra nalezena. Z první řady byla nalezena, nyní si můžete zvolit jakou uloženou a blablabla. A já teďka nevím, která to zrovna byla. To bude dadla. Asi jo. 14.5. a tam to je. Ty vole. První řada. Já fakt nevím. Epizoda 4, první řada. Dáme třeba tuhle. What's going on? Pšt. Tak fajn, no. Tak uvidíme, co nás tam čeká novýho, tyjo. Teď se fakt nepamatuju. Jo, to bylo hustý. Já si pamatuju strašně dobře. I'm Clementine. You've been all by yourself through this? What's up? I know who you are, and I know you're a killer. No to víš, jo. This is not how the world. Jo, to jsem přesně udělal. Are those bad people dead? To je nejhorší. I hope you know what you're doing with her. I got it. Molly said Crawford is the only place left in Savannah that still has people. That means it must be where my mom and dad are. Clementine, I think it'd be safer for you to stay here with Obi. Clementine? Clementine! My parents. I know. You have to shoot me, honey. Lee, no. To bylo hustý, strašně moc. Smutnojemný to bylo, že smutný a dojemný. Přesně, chytnul jsem to dobře. Tu uloženou pozici, paráda. Fajn, tak come on. Ukládám. Telltale Games uvádí největší pecku loňskýho roku ve spolupráci se Skybound Entertainment. The Walking Dead. To budou důchodci dva. No, co jsem tak slyšel, takže bychom měli hrát za tu Clementinku. Clementine, budeme říkat radši. Vše, co zůstalo. Wow. What do you think? Oh, Midge, you can't be serious. I am. We are not doing that. Why not? Because.
Jo, já jsem ji vlastně poslal s nima. We're not calling our baby Omid. One of you is enough. Clementine, a little help here. Jo, ona je těhotná. Omid je dobrý jméno, to bys měl rozhodnout, to by. Co když to bude holka? What if it's a girl? Then we name her Krista. But I'm Krista. I don't want to call her Krista. That's just confusing. So name her Genevieve. I don't care. How can you not care? Si bude pamatovat, že jsem řekl, že to je holka. I take everything seriously, especially little Omid's future. Keep talking, and you'll be sleeping in the rain tonight. Remember that time in Barstow? Vegas weekend. Why don't you, get cleaned up in the girls' room, Clem? I hope the sink works in there. I wouldn't count on it. Just be careful and make sure to keep track of your things. We'll be right next door. Okay. Co tam budou hnedka vedle jat? Ona už je zbuchnutá, jako tak tady už nic snad nehrozí. Hello? What the fuck? Yes, konečně! Haha, jo, haha. Ne, já jsem se fakt na to strašně moc těšil. Tohle asi nebude umyvadlo. Ale fuj. Okej, okej, zkusíme další. Kuk. It's so cute. Plyšový zajíček, tak náno. Jo, ona dokáže už shiftovat, jsem chtěl říct, sprintovat, yes. Jo, ona asi hledala mrtváky. A jo, jsi stará špindíra. To je voda. Paráda, zatím se mi to strašně líbí. I po grafický stránce. Ty nešiko! Teď nevím, do jaký kabinky to spadlo. Hele, tohle nebudeme vůbec riskovat. Já chci bouchačku do ruky. Lahev nepotřebuješ. Neteče no. Jak. Jaj. Hezky, už chodí rychlejc. Paráda. Určitě je tady. Jo, je tam. Jíkaz. To z tý záchodový mísy, také sem táhne ruka. Chytne mě takhle za hlavu a bude konec. Bouchačku jsem tam zapomněla. Oj! Krade moje věci! Já spadnu do toho hajzlu. Ne, come on. Takhle to asi fungovat nebude. A mám tě. I see you. Já nebere. Učení je platná možnost. Kdo jsi? Come on out now. That's my gun. It's mine now. Give it back. Why should I? Get out here. Nope. Ne, a hlavně prosím tě, nebreč. You got anything on you? Come on, let's see. You don't have to do this. It's mean. You gotta be mean to keep going out here. I'm not mean. Yeah, and who got your gun?
I'm serious. What else you got? That's it. Don't lie to me. I'll pop. Tak mě odprásky, já nic jiného nemám asi. Prosím, přestaň, prostě odejdi. Nic nemám. I don't have anything. Give me that hat. No. Where'd you get it? I actually dal mi tata, potom tě nic není, někomu jsem. Ježiš, já jsem uklik. Kill? Just give it to me. Nope. Nedávej, nedávej, to se radši nech zastřelit. Junk, junk, junk. Look at all this junk. Shit, shit, and more shit. Why you ain't got nothing? A je to omit. Not like the last people I got. They had all kinds of good shit. That was a good catch. You ain't got nothing good. You're just a little fish. Come on. You gonna cry, little fish? This your daddy? What a bozo. Nah. Tata, to ti ustřelím palici, ty krávo vymleta. Hezky, ty... Hej, hustě, hustě. Ty vole. The Walking Dead. Yes, ty vole, hustý jako prase, zatím se mi to strašně moc líbí. Proto to byla jedna z mých nejoblíbenějších her a do teďka ještě je. Nebudu mezi to počítat Beyond Two Souls a The Last of Us a The Walking Dead. Prostě tohle, tyhle ty tři hry jsou nejlepší příběhové hry, které jsem kdy hrál. Takže pokud jste nehráli Beyond Two Souls a The Last of Us, doporučuji. Jednoznačně nejlepší hry roku 2013. Krista, talk to me. Ona potratila. Nebo to není jenom vidět. No asi jo. Will never work. Look at this. It's pathetic. The wood's too wet to burn. It's more smoke than flame. At this rate, we'll be eating this for breakfast. It's okay. I can wait. All we do is wait. And for what? Opravili titulky, jak to koukám. You should be doing this, not me. Tending a fire so you can cook and stay warm. It's something you have to be able to do, Clementine. Otherwise... Otherwise what? Ty vole, ale zatím fakt hustý začátek. Nezastavujme. Potřebujeme skupinu. Musíme rozdělat velký oheň. We can't build a big fire at night. It attracts too much attention. It's too dangerous when we're out here by ourselves. We need to eat, don't we? We can't survive without food. It's true. I'm freezing. You think this is bad? Wait till we get up to Wellington. Then talk to me about cold. If we make it. We still have a couple hard months ahead of us. This rain will turn to sleet. Then ice. Then snow. It won't be easy. Bude to tam lepší, myslíš, že se tak daleko dostaneme? Can we make it that far? Maybe. I don't know. We just need to keep moving north. We sure as hell can't stay here.
Co to opejkají, nějakou kočku, ne? Chinese food. Chybí mi Lee. Kež bych tady byl omet. Ale mě chybí Lee. I miss Lee. I'm sure you do. The best guy ever. You just keep the fire lit. Tak jenom rozkazuje, ne, potvora. Teď co to mohlo být za zvíře? Tyjo, tak to by ho jindy. Ach jo. Tak what's now? It's Lee. To byl frajer. Pak už se to vezlo jenom z kopce. Hej, to je Kenny Duck a tady máma manželka, tyjo, já nevím teďka jak se jmenoval. O, zapalovač, Zippo. Benzíňák, dobrý, jo. Pěkný růžový s motýlkem. Fakt, že rozkošnej. Tupitej, tupitej, rychlejc, tak. Jo, hodím tam fotku. Co to má v ruce? Hezky. Jo, takhle. A teď to blafne jako nikdy předtím. No a ne. Better, but still not enough. The flames are too low. Too low. Musíme najít. This won't burn. Fakt jo, nepovede. This might burn. OK, je tady ještě něco. Tohle hořet nebude. This will never burn. It's too wet. Ty jsi holka vybíravá. Pojď sem, no. To je ono. A teď to chce něco. Teď už něco najdu. Zlá, zlá holka. Koleno. Hej, chci tam hodit. Tak blíž. Tak v obráceně. Tam do prdele hodí poleno. This will never cook. Fakt jo. Hej holka, ty mě jenom udivuješ. No, hurá. Ještě tohle bude ještě zamotaný jako prase. Spálit poleno, spálit výkres, spálit fotku. Poleno. Přesně nespálím fotku. Nejsem bezcitný, hovado. Nějaký chlapy. Mě to připomíná spíš rádio nějaký. Ne, jsou to lidi. I'm by myself. Bullshit. She's lying. Cut the shit, lady. It's just me. Come on, guys. She's not saying. What the Krista, fuck? Krista, run! Hey! Ty vole. You have nothing. Pusťte mě dál. Get
the fuck over here! Now! Fucker. Come out here, girl. I'm not fucking around. Shit! Get the fuck over here! Tak a pojď. Jesus, are you fucking kidding me? Oh, holy crap. Still fucking running. Squirming. Hezky, pěkně. Kvá. Už je to zase tady. Ukousni mu ten palec, ukousni mu ho. Na, nažer se, kriple, na. Na. Are you fucking kidding me, já se pustím. Kvá. To je boží. Kvá. To za mě jako znamenat. No nic, paráda, tyjo. Dobrý začátek, dobrá akce. Zatím nemám co tomu vytknout zatím. Fakt paráda. Takže pokud vás zajímá, jak to se to bude odehrávat až dál, tak dávejte lajky, komentáře, odběry, navštěvujte moje facebookové stránky, které najdete v popisku videa. A u dalšího dílu. Čiii!